No. Mám jít trošku? Ne. Aha, tak to co jde, aby si zjistili. Já tam nevidím. Dobré, no tak počkej, no tak já si to běž dolů, níže, OK. A trošičku směrem na moji stranu doprava, jo? No dobré, no. Tak ten vrch, tak takhle, jo, ten spodek je absolutně přesně. A ten vrch, tam máš tak 3 mm máš otvor, jo? Pojď sem. No, co je? Kam mám jít? Tady ven. OK, bože můj. Sem. Dobré to je. No tady to není dobré. Tady to chce více doprava. Dobré. Protože to chce kousek kousnout. A posunout čeho? Jdeš tu desku. No já jsem řekla 2 mm, ale vidíš, kde mám to snužkou načmarané? No. Dobré. Já to mám přesně, ty to dáš špatně. Co? No, okay. Takže jenom to posuneš, jo? No dobré, no. Tak už jsme tu. Tak jsme dělali to okno, teda okenici, no. Já tady zavřu. No. Tak dej si. Matematika je tvoje slabá stránka, že jo? No nevadí. Tak jo.